Potřeboval bych se s tebou rozvést. Nebreč. Já nebrečím. Ty vole, ona fakt nebreč. Ty seš hustá teda. Seš si vážně jistá, že se chceš postavit na vlastní nohy? Jo. Vy musíte být naše nová paní učitelka. Ano. A je ten dobek se zahrádkou? No tak taková zahrádka tam vlastně taky je. Děláte se na kraci? Náš hrobník se na vás moc těší. Nazdar! Jak to, že je to ženská? Já s ženskou bydlet nebudu. Tak, a to je vaše království. Je to poměrně chladno. To je kvůli mrtvolám. Aby se nekazili a nesmrděli. On pije? Nepak. On jen tak pečlivě třídí odpad. Je to takový samorost. Ah! Jo. Dárek od spolubydlícího, tak jsem to nečekala. No. Počkej, ty už tam máš nějakýho chlapa, jo? Zdravý, solný chlap, to je požehnání kdekoliv. Požehnání? Ty si ho prohlídni pořádně. No? Hrubián. Nevíc je to delikvent. Trestanej. Několikanásobně. Tak, jdeme na to, ne? Perfektní. Svíknout úplně. Kocovej? Jo. A proč? Teď polám jenom tu ruku. Otočte se!